Ahoj, děti! Dnes se pustíme do strany 16. Vidím, že v úvodu je chytrý rámeček, který si představíme pomocí animace. O čem pak to tady bude? Když je něčeho třikrát méně, dělíme třemi. Když je něco třikrát menší, kratší, lehčí, také dělíme třemi. Nejdříve si představíme třikrát menší. Pomocí této slovní úlohy. Velký strom měří 6 metrů. Malý strom je třikrát menší. Kolik měří malý strom? Velký strom, malý strom. Velký strom měří 6 metrů od země až k vrcholu 6 metrů. Malý strom je třikrát menší. Co to znamená třikrát menší? Ano, musíme to dělit třemi. 6 metrů děleno třemi dělíme na tři stejně velké části. 6 metrů děleno třemi rovná se 2 metry. Takže na otázku, kolik měří malý strom, můžeme odpovědět, že malý strom měří 2 metry od země až k vrcholu. Je třikrát menší, vlastně by se třikrát vešel do toho velkého stromu. Nyní třikrát kratší, zase slovní úloha. Dlouhý provázek měří 3 metry. Krátký provázek je třikrát kratší. Kolik měří krátký provázek? Takže ten dlouhý provázek měří 3 metry. O krátkém provázku víme, že je třikrát kratší. Opět, co to znamená třikrát kratší? Že musíme dělit třemi. Tři metry rozdělíme na tři stejně velké části. Výborně. 3 metry děleno třemi rovná se 1 metr. Kolik měří krátký provázek? Je třikrát kratší, takže krátký provázek měří 1 metr. Tady máme odpověď. No a ještě si představíme třikrát lehčí. Těžká krabice váží 12 kg. Lehká krabice je třikrát lehčí. Kolik váží lehká krabice? Těžká krabice váží 12 kg. Už asi víte, co uděláme, když budeme chtět zjistit, že kolik váží ta lehká. Víme o ní, že je třikrát lehčí, takže dělíme třemi. 12 kg děleno třemi. 12 kilogramů dělíme na tři stejně velké části, takže 12 kg děleno třemi rovná se 4 kilogramy. Kolik váží lehká krabice? Lehká krabice váží 4 kilogramy. Takže jsme si představili třikrát menší. Třikrát kratší a ještě třikrát lehčí. Vždy jsme dělili třemi.